Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Já vás vítám na webináři, jehož tématem je tvořivá práce s uměleckým textem. Jmenuji se Vladimíra Pánková a budu vás tímto webinářem provázet. A v rámci tohoto tématu tvořivá práce s uměleckým textem vás chci seznámit s interpretačně zaměřenými metodami, navíc tvůrčími. Ale hned v úvodu se musím přiznat, že nejsem zastánkyně toho, aby dané metody byly prezentovány izolovaně, tedy bez vazby na konkrétní umělecký text. V pedagogické praxi pak mnohdy dochází k mechanickému uplatňování těchto metod, aniž by tyto metody vedly k porozumění uměleckého textu. Někdy dokonce je jejich výsledkem i kontraproduktivní efekt. A tomu se chceme určitě vyhnout. Proto výběr metod by se měl vždy odvíjet od kvality a výzev uměleckého textu, od jeho specifických tematických či poetických zvláštností. Nejprve my, učitelé literární výchovy, bychom tomuto vybranému uměleckému textu měli porozumět. Měli bychom porozumět smyslu jeho estetického sdělení, vytknout si pochopitelně na jeho základě učivo a pak promýšlet ty metodické postupy k osvojení toho učiva estetického sdělení, které nám umělecký text nabízí, poskytuje. Aby totiž ta pozornost se nepřeorientovávala od textu, případně od učiva směrem k metodám a někdy bohužel k samoučelnému metodikaření, jak se někdy v pedagogické praxi děje. Takže cílem našeho setkání tohoto webináře je vybavit nás, učitele literární výchovy, metodickým balíčkem, který by pomohl rozvíjet čtenářskou gramotnost žáka. Dílo, které jsem si pro potřeby webináře vybrala, je Erbenova balada Polednice ze sbírky Kytice z pověstí národních. Jde samozřejmě o klasické dílo, Zlatý fond české poezie, které neustále patří do základu školského a středoškolského učiva literární výchovy. Erbenovy balady jsou vynikající v tom, že přináší archetypální, univerzální platné situace, které lze aktualizovat a lze s nimi komunikovat i na pozadí dneška. Příprava, kterou vám budu nyní prezentovat, byla vícekrát odučena v sedmých třídách základní školy, a to v rámci projektu na podporu čtenářské gramotnosti, který byl realizován v minulých letech roku 2019-2020 v Libereckém kraji. Dále budu také čerpat ze své pedagogické praxe předchozí a tuto přípravu jsem odučila i v sextě víceletého gymnázia. Tedy součástí toho webináře bude jednak prezentace metod, jejich popis, interpretační zacílení, ale též prezentace čtenářských výstupů žáků. Tak. V tomto webináři budu metody převážně čerpat, vybírat z RVCT, to znamená, budeme hovořit o metodách kritického myšlení. A konstruktivistický model výuky, který mám velmi ráda a jsem jeho zastánkyně, v podstatě spočívá v tom, že se snažíme v hodině přeorientovávat aktivitu z učitele na žáka, který se podílí na tvorbě konstruování, proto konstruktivismus svého poznání literárního díla.
Žák by měl být aktivní celou tu hodinu od začátku až do konce a k tomu by nám mohl pomoci konstruktivistický model učení, třífázový model učení EUR. Pojmenování EUR, určitě to znáte, už jste se s tím setkali, je dáno prvními písmeny z názvů těch jednotlivých fází evokace, uvědomění si významu a reflexe. Já jsem si tu do prvního slajdu připravila takovou tabulku, která je založená na metodě komparace a srovnává jednotlivé fáze, jak té výuky tradiční, tak té komunikativně pojaté. A jde jenom o to, že v té tradiční výuce je přílišná aktivita právě na bedrech učitele a my bychom se to pokusili přeorientovat směrem k tomu žákovi, aby byl tedy celou hodinu aktivní. Já teď budu komentovat jednotlivé fáze tak, že už je budu propojovat právě s tím vybraným textem polednice a s těmi konkrétními možnostmi, které lze realizovat v pedagogické praxi. Evokace. Evokace znamená vybavovat si dřívější poznání, se kterým žák do té výuky přichází. Na tom v podstatě je vystaven jeden princip pedagogického konstruktivismu. Nenahlížet na žáka jako na ten bílý, nepopsaný, čistý papír, který teprve díky nám, učitelům, má být zaplněn, ale vlastně nahlížet na žáka jako na někoho, kdo už ty zkušenosti životní, čtenářské, nějaké poznání, znalosti, názory, anebo třeba jen domněnky má do jisté míry hotové. A protože jsme tedy v hodině literární výchovy, tak vždycky tu evokaci se snažíme připravit tak, aby měla úzkou vazbu, přímý vztah na umělecký text, který má být čten a interpretován. Tady se pokouším nabídnout nějaké cesty pro tu realizaci evokace. To znamená, ono vždycky bude záležet na tom, co si vytknete za učivo. Pokud tím učivem bude třeba poetika uměleckého směru, tak v té evokaci už se můžete ptát, dejme tomu, na poetiku romantismu, použít třeba k tomu metodu brainstormingu a říct, co všechno vás napadne, když se řekne romantismus, propojit to třeba s metodou myšlenkové mapy, která se bude zakreslovat na tabuli. A jde o to, že ta evokace by nikdy neměla být připravena samoúčelně, ale vlastně my bychom výsledky z těch evokačních výstupů měli využívat v průběhu hodiny, vracet se k ním, korigovat je, prohlubovat, doplňovat. A já jsem teď řekla my, ale myslela jsem žáky. Takže i v průběhu třeba toho vyučování žáci vlastně se vrací k té myšlenkové mapě, dejme tomu na téma romantismus a vlastně díky té komunikaci s dílem a o díle, to znamená díky tomu, co se v průběhu těch dalších fází dozvídají, tu myšlenkovou mapu můžou si dále upravovat, prohlubovat, korigovat, některé věci odstraňovat a podobně. I možná jenom jediná poznámka k myšlenkové mapě. Zkusme se nedopouštět při té myšlenkové mapě toho, že bychom vytvářeli takovéto sluníčko, jo, že budu mít ten jeden bod, který je ve středu, nejme tomu romantismus a teď si udělám ty paprsky a teď bez ladu a skladu budu do těch paprsků psát všechno, co mi ti žáci posílají. Ono je dobré, když už ty pojmy jsou nějakým způsobem v rámci té myšlenkové mapy strukturovány, to znamená vytvořit si nějaké neuralgické body, třeba postav, motivy, prostředí nebo autoři, jo, od toho dejme tomu romantismu. A teď třeba mi řekne, já nevím, žák, že v romanticky koncipovaných dílech vystupují nějací outsideri, tak si tam klidně, jo, lidé na postavy na pokraji společnosti a podobně, tak si to rovnou dát jako romantismus, pak mám tu šipku k postavě, pak mám šipku teda k tomu outsiderovi a pak vlastně ty outsidery, ty lidi na okraji společnosti mohu rozvíjet o další postavy, ať už jsou to tuláci, loupežníci nebo další
další postavy a tak dále. Prostě, aby to bylo nějakým způsobem strukturované a nebyly vlastně všechny ty pojmy, které se toho zadání, toho tématu týkají na stejné úrovni. To byla jenom taková poznámka pod čaru, o které jsem vlastně ani nechtěla hovořit. Ale pojďme k tomu, co jsem si připravila na tom slajdu. Otázky, které si připravím v evokaci, se teda týkají toho textu, mají na něj úzkou vazbu. A pokud budete mít jako učivo vytknuté žánrové kvality balady, tak samozřejmě můžete se k tomu začít vztahovat už v evokaci. A jenom taková poznámka, takové doporučení. Pokud je to pochopitelně moje první setkání s baladou, teď já říkám moje a myslím jako to žákovo, tak se asi úplně nedoporučuje použít tu metodu brainstormingu a ptát se, co všechno vás napadne, když se řekne balada nebo co od tohoto žánru očekáváte, pokud je to jejich první nebo víceméně první setkání s básnickou baladou. Ale pokud vlastně budete, dejme tomu, s baladami Karla Jaromíra Erbena pracovat na tom vyšším gymnáziu nebo na střední škole a už vlastně víte, že žáci mají z předchozího stupně z základu školského nějaké povědomí o tomto žánru, tak samozřejmě proč toho nevyužít a tu evokaci nepostavit právě na té metodě brainstormingu. Když jsem vrátím ale k těm sedmým třídám, tak tam jsem tuto otázku rozhodně nepoložila, protože víceméně to bylo jejich první setkání. Takže vy můžete tu evokaci vlastně odvíjet nejen od toho žánru, ale třeba od tématu nebo od příběhu nebo od té tematiky, která v daném díle bude rozebírána. No a pokud vím, že v baladě Polednice je jeden ze stěžejních motivů, motiv slova, tak toho v té evokaci můžu využít a můžu se vlastně právě metodou brainstormingu třeba ptát, jakou moc může mít slovo a co se vám vybaví, když se řekne moc slova. A dá se očekávat, že žáci budou přicházet s odpověďmi typu, že třeba psané slovo má velkou moc, že literární dílo vysílá do světa myšlenky, nebo dá se očekávat, že třeba žáci řeknou, že zdatní politikové nebo rétoři, kteří vládnou tím slovem, mají moc ovlivnit nebo manipulovat dav a i v tom třeba bude najednou registrovatelná moc slova. To znamená, vy seberete nějaké výstupy a ty výstupy pak můžete srovnávat s těmi, které bude plodit komunikace s danou baladou, protože tam vlastně ta moc slova se ještě ukáže zase v jiných intencích. Pokud dále evokaci můžete naplnit také tak, že budete komunikaci odvíjet od titulu. Teď bych jenom řekla, že vzhledem k tomu, že balada Polednice patří mezi známější díla, která jsou v povědomí čtenářské obce, tak tato metoda čtení s předvídáním realizovaná už v evokaci není úplně vhodná. Je to vhodné u těch děl, které v tom čtenářském povědomí skutečně nejsou. A navíc bych si ještě troufla říct, u děl jejichž tituly jsou obrazné. To znamená symbolické, metaforické, aby to byly tituly, názvy děl, které toho čtenáře provokují, dráždí, vybízí ho k nějakým anticipacím. A takové tituly de facto fungují jako klíč, který otevírá vstup do té literární komunikace. Mám na mysli tituly třeba Po nás, ať přijde potopa nebo Perlička na dně. To jsou zajímavé obrazné tituly, se kterými tímto způsobem v evokaci metodou čtení s předvídáním můžete pracovat. Můžete se ptát, jaké obsahy očekáváte od knihy, která se jmenuje Perlička na dně a tak podobně. Ta metoda čtení s předvídáním se nehodí při práci s tituly, které jsou protagonistické, jako je třeba Jana Érová nebo paní Bováriová. Asi tušíte, že tady bychom s tou metodou neuspěli a její užití by bylo v podstatě opravdu nesmyslné.
Pokud ale máte protagonistický titul, který je nějakým způsobem zajímavý, to znamená, máme v titulu třeba přezdívku hlavní postavy, ten, kdo stojí v koutě, což je název současného amerického románu pro teenagery, myslím, od amerického autora Stefana Chbosského, tak samozřejmě taková práce už je velice zajímavá, jo, které obsahy očekáváte od díla, které se jmenuje Ten, kdo stojí v koutě. A ideálně si to pak můžete tu metodu čtení s předvídáním propojit i s titulní ilustrací, protože když budu třeba konkrétně mluvit o této knize, tak ona má velice zajímavou titulní ilustraci. V té obálce jenom malilinkatá fotografie, ilustrace, která je koncentrována do, tuším, pravého horního rohu, tedy do kouta, když to tak řeknu. A vy vlastně můžete i ptát se žáka, proč myslíte, že tomu tak je, že tam je ta malá ilustrace, že je soustředěná na tak malou plochu. Myslíte, že má nějakou vazbu s tím názvem knihy, Ten, kdo stojí v koutě, jaké obsahy vlastně očekáváte od díla s touto ilustrací, kde je vyfocen teenager, pouze je tam nějaký polodetail, obličej, možná krk a ruce, kterými si ten kluk zakrývá tvář. No a to mám také odzkoušené a vznikly opravdu velice, ještě bych řekla, odzkoušené na učňákách, jo, a tam vznikly opravdu velice krásné výstupy, které nás překvapily. Takže vždycky je dobré, nebo takhle bych to řekla, každý umělecký text, literární dílo je jedinečné a každé to literární dílo si říká o jiný způsob přečtení a vlastně i o jinou didaktickou interpretaci. Neexistuje nějaký univerzální návod, který by byl sklopitelný na jakýkoliv text. Jo, proto i od té polednice jsem se teď na chviličku vzdálila, protože zrovna ta metoda čtení s předvídáním v tomto případě není vhodná, nebo myslím si, že nepatří k těm nejvhodnějším. Další fáze v rámci toho třífázového modelu učení EUR, uvědomění si významu. To je fáze, kdy žák vlastně právě tím svým úsilím se dobírá v tomto případě literárně výchovného poznání, vlastně osvojuje si to estetické sdělení literárního díla. V ideálním případě se i vrací k těm evokačním, k tomu svému vlastnímu evokačnímu vstupu a obsahy, které se vyzískají při té komunikaci s dílem nebo o díle, se pak vlastně mohou srovnávat s těmi čtenářskými anticipacemi v evokaci nebo vlastně s těmi, řekněme, dočasnými čtenářskými znalostmi nebo třeba jenom domněnkami a ten žák by potom, řekněme, ty své evokační vstupy, ty prekoncepty měl narovnávat, prohlubovat, korigovat a tak dále. Samozřejmě dominantní metodou v literární výchově, komunikativně pojaté, čtenářsky orientované, by měla být četba. Na té četbě to všechno podle mě stojí a padá. A pak samozřejmě didaktická interpretace, to znamená nějaká zajímavá specifická reflexe té četby. A samozřejmě ta didaktická interpretace lze realizovat různě, jak metodami takzvanými klasickými, jako je řízené čtení nebo možná reflektivní dialog znáte, či třeba výklad, a nebo pak těmi metodami tvůrčími, kvůli kterým jsme se tu sešli. A to jsou metody jak kritického myšlení, tvůrčího psaní, tvořivé dramatiky. V tento moment mi ještě dovolte jednu opravdu krátkou poznámku, která by se vztahovala k výkladu. Když si vzpomenete na tu předchozí tabulku, tak tam byly fáze motivace, výklad a shrnutí. Druhá fáze byl výklad. Nejde o to, že bychom nyní v té konstruktivistické výuce výklad zavrhovali. Naopak, já si myslím, že výklad je velmi dobrá metoda, která je vlastně i nenahraditelná, ale spíš jde o to, do jaké míry a jakým způsobem tu metodu ve výuce literární výchovy používáme. A pokud budu pracovat s textem, s textovou ukázkou,
z níž vlastně nelze vyčíst ty důležité informace, které jsou nutné pro pochopení smyslu estetického sdělení, pak je pochopitelně na místě ten výklad použít a učitel by měl dát žákovi některé informace, které se třeba týkají zakotvení díla do kulturně historických souvislostí nebo třeba objasnění nějakých informací nutných k pochopení zobrazované tematiky zobrazovaného problému a podobně. Takže výklad je určitě na místě, ale tady jde spíše o tu frekventovanost toho výkladu a nebo o tu míru použití, spíš aby to všechno vlastně bylo smysluplné. Dobře. Tak a teď už se vlastně dostáváme do té konkrétní realizace fáze uvědomění si významu, tak jak to bylo odučeno. Já to budu tedy prezentovat, budu vám popisovat ty metody, včetně čtenářských výstupů. Tady si jenom dovolím jednu poznámku hned na úvod, že když navrhujeme interpretaci, tak bychom i při té školní literární komunikaci měli dbát na to, abychom byli co možná v nejužším sepětí s komunikací spontánní, přirozenou, s komunikací čtenářskou. Chci říct, že určitě mezi prvními otázkami nebo úkoly by nemělo padnout sformulujte téma. Jo? Jak jsem také bohužel mnohokrát byla svědkem při hospitaci, že se rozdá text a první úkol, který padl, sformulujte téma. Když i doma si uděláme pohodlí, sedneme si do ušáku, uděláme si kafíčko, otevřeme knížku, tak určitě téma není to první, co nás jako čtenáře zajímá. Tak to jsem si neodpustila. Opravdu, že bychom měli i trošičku dbát na tu procesualitu četby. Pokud máme samozřejmě dílo, které je zasazené, které bylo napsáno v minulých staletí, jako je právě Balada Polednice, tak hlavně v těch třídách na základní škole se nabízí zeptat, jestli vůbec žáci v první řadě porozuměli té významu všech slov. A jak jsme se i přesvědčili s kolegou, nebylo tomu tak. A tady vidíte, já to nebudu číst, ale vidíte to na tom slajdu, která slova působila potíže. A já bych se jenom zastavila u toho politicky ožehavého výrazu cikáně. To si myslím, že by možná bylo dobré zmínit nebo se k tomu alespoň v krátkosti vyjádřit. V těch sedmých třídách, kde jsme vlastně působili v rámci toho projektu, byli také žáci romského etnika a tak bych řekla, že bylo i v tomto smyslu trochu ožehavé právě s touto baladou Polednice pracovat. A když jsme se právě ptali na slova, která budila jejich pozornost nebo kterým nerozuměli, nebo později jsem se ptala právě třeba i na obrazy, které je nejvíce zaujaly, tak můžu říct, že mezi ty frekventované dotazy patřily právě ty, které byly směřované na výraz cikáně. A tady si myslím, že by bylo dobré prostě žákům vysvětlit, že výraz cikáně rozhodně v sobě nenese nějaký, jak to v rychlosti říct, podtext rasové nesnášenlivosti, ale prostě je výrazem dobové autenticity lidové mluvy, autenticity dobové lidové mluvy. A pokud budu koukat nebo nahlížet na literaturu jako na svědectví doby, tak jistě nemůžu zastírat vlastně v ní zobrazovanou realitu tím, že třeba výjmu tento text pro jedno ožahavé slovíčko ze školní četby, nebo že to slovíčko se budu snažit nahrazovat pokrytecky nějakým jiným korektnějším. Prostě jednou je to svědectví o té době, o autenticitě lidové mluvy a tak to budeme brát. Není to nic rasově nesnášenlivého, prostě se tím, řekněme, označovali děti, které byly příliš hlasité, nezbedné a tak to je.
Takže jenom taková krátká poznámka k tomuto výrazu. A vždycky, když jsem mluvila o tom, že ta školní literární komunikace by měla být co možná v nejužším sepětí s tou čtenářskou komunikací přirozenou, spontánní, tak je úžasné výjít od čtenářského zážitku, ptát se, co při té první četbě žáky nejvíce zaujalo, který obraz vzbudil jejich pozornost, který si vyžádal jejich pozornost, ale z jakéhokoliv důvodu to prostě nijak neovlivňujete, jestli se jim to líbilo, nelíbilo, přišlo jim to dramatické, nesrozumitelné, humorné, do toho nám nic není. A je to výborné v tom, že vlastně ten začátek té komunikace je didakticky nezatížený. A to, jaké obrazy žáci vybírají, je vlastně pro nás, pro učitele, jakousi zpětnou vazbou i do jaké míry zatím při tom prvním čtení žáci tomu textu porozuměli. Jo, navíc je to všechno v souladu s tím konstruktivismem, protože vy vycházíte od těch žákovských prekonceptů, od jejich vlastně prvotního uchopení díla a na tom stavíte. Takže já mám tady před sebou nějaké výstupy z té 7. třídy, já to nemám všechno v hlavě, tak se omlouvám, že ten kontakt nebude nepřetržitý, ale budu nahlížet do těch svých materiálů. Tak co třeba nás, jenom co nás zaujalo, protože to by bylo časově náročné tady vyjmenovávat všechno, ale třeba mě velmi zaujalo, že jedna žákyně na otázku, který obraz vás nejvíce zaujal, obraz, pasáž, replika, vybrala tu repliku Kriste Pane, odpusť hříchy hříšnici. Jsem byla docela překvapená, proč právě tato replika, a ona mi říkala, že vlastně vůbec nechápe, proč ta matka se nazývá hříšnicí. Jo, prostě čeho se vlastně dopustila. Takže tím, že ona vybrala ten obraz, tu repliku, která ji nejvíce zaujala, vlastně dala najevo, že neporozuměla té baladě ani v té první významové lince. Jo, takže my jsme se vraceli k těm událostem, které předcházely této replice a vlastně znovu jsme... Tím myslím jako žáci, to množné číslo, protože je dobré tu aktivitu předávat, přehrávat na ty žáky a vlastně říct, no tak proč se ta matka, že ho nazývá tou hříšnicí, dokázali byste to, že o té spolužačce vysvětlit. A tam šlo o to, že vlastně jí to přišlo běžné, přirozené, to, že matka na své dítě křikne a že to slovo vlastně proti němu obrátí, že vlastně, jo, že v tom ani necítila tu vinu, což jsou velmi jako zajímavé postřehy, já bych řekla, jako psychologické nebo sociální, protože prostě děti se, rodiče, děti běžně straší třeba čerty a teď se tedy dobře postrašilo polednicí, ta se zavolala dobře, matka ji zavolala rétoricky, určitě nečekala, že ta síla skutečně vpadne do světnice, sama tím byla překvapena, šokována, ale proč by měla být tou hříšnicí a proč vlastně tedy ta modlitba posílaná k Bohu. Jo, takže to byl velmi zajímavý v jedné 7. třídě vstup, jo, který jsme otevřeli komunikaci o díle. A to je na tom i to fascinující, že když vy se takto zeptáte, tak nikdy vlastně nevíte, od čeho se odrazíte, od čeho tu komunikaci začnete, protože to si vyžádá ta potřeba, čtenářská potřeba žáka. Pak ještě jeden vstup, třeba jednoho žáka 7. třídy nejvíce zaujalo, táta vchází do dveří. Tak to jsem vlastně, že ho byla zase překvapená, protože byť to čtete už jako po několikráté, tak už máte určitý způsob pohledu na to dílo a už to dílo vás nějak moc nepřekvapuje. Ty děti to čtou poprvé, takže je pro ně všechno nové a najednou ho vlastně překvapí replika, kterou tak jako vy třeba čtete bez povšimnutí. Táta vchází do dveří a já jsem říkala, no a byl žák, chlapec, a proč to jako překvapilo? A on říká, no já jsem si myslel, že ten táta tu situaci celou ještě jako zvrátí, že prostě viděl v tátovi hrdinu, který se postará o tu matku, teda o svoji ženu, o dítě a že vlastně je zachrání před tou sílou a že byl šokován, jakým způsobem ta báseň končí. Jo? Tak to byly jenom v rychlosti vstupy, které mě zaujaly od žáků 7. třídy. Samozřejmě ty výstupy od sextánů byly na jiné úrovni, ale to vůbec nevadí. Tam třeba ty žáky, studentky nejvíce zaujala ta poslední strofa, poslední obraz, kdy matka ve snaze dítě ochránit ho udusí. A
Tam oni se vlastně i v rámci té archetypálnosti dostávali na tu doslovnost a říkali, ale to je vlastně fascinující, to se děje neustále, že rodič má tu potřebu dítě chránit a bezděčně ho při té ochraně vlastně mateřské, otcovské dusí, metaforicky řečeno. No, tak i vlastně toto byly úplně první postřehy, které tu komunikaci začaly otevírat. Pak se mi tam ještě o těch sextánů vždycky vybírám jenom dva zajímavé. Líbilo třeba, někoho zaujala replika, ke stolu se plíží tiše polednice jako stín. Ten obraz byl vybrán z důvodu navozované hrůzostrašnosti. Ono je vždycky dobré, když vy jako učitelé jste, já říkám, všeteční, když vlastně se neustále doptáváte, když nejenom přijímáte ty odpovědi od těch žáků a hned vlastně v rámci nějakého toho vámi navrženého metodického scénáře spěcháte dál, ale když opravdu jste takový všetečkové, kteří se doptávají, a nebo kteří ještě vlastně kladou ty doplňující otázky. Takže třeba tady, když byl vybrán ten obraz ke stolu, se plíží tiše, že jo, polednice jako stín, tak jsem se ptala, a co třeba pro tebe by bylo děsivější, jo, jestli zlo, které nás ohrožuje, ale zlo, které vlastně padne do světnice, do našeho života okamžitě a hned se vlastně takzvaně dá vidět, anebo vlastně, když ten objekt strachu je takzvaně před dveřmi, co je vlastně jako děsivější, ten pomalý, náhlý, pozvolný, ale neodvratný příchod toho zla nebo toho objektu strachu do našeho života, ta chvíle před tou bouří, před tím, než se ty dveře otevřou, když zavržou, když začne se vlastně plížit tím svým šouravým krokem ten stín, který vlastně tam najednou všude na nás ulpí. No, mimochodem, teď, jak jsem řekla slovo stín, tak jsem si uvědomila ještě jednu věc, to bylo taky moc hezký, jak tam mluvili ty žákyně o tom, že je nejvíce zaujal ten obraz poslední, jak ta matka, že ve své náruči zadusí to dítě ve snaze ho ochránit, tak tam právě zase moc hezky ještě říkali, že vlastně ten stín polednice je vlastně stín viny, který na té matce už zůstane na pořád. Tak to byly velmi zajímavé vstupy, jinak několikrát se pochopitelně opakovalo dramatický příchod polednice na scénu, tajemný, dramatický a podobně. Takže buď můžete se ptát takto, který obraz vás nejvíce zaujal a tak dále, nebo můžete se ptát, přes jakou atmosféru s vámi to dílo komunikuje, jaké dojmy ve vás četba básně vyvolává. A pokud chcete metodu tvořivou, tak vám v tuto chvíli můžu nabídnout metodu didaktické substituce, která je vynikající a z vlastní pedagogické praxe vím, že ji žáci mají rádi. Takže ta metoda didaktické substituce je vynikající především při práci s lyrickým textem, protože vím, že žáci mají před lyrickými básněmi ostych. Ano. A jakmile mají vyjádřit, verbalizovat právě ten dojem z četby, na který se ptáme, tak mlčí, protože se bojí, že by třeba řekli něco špatně a prostě je tam ten silný ostych. A v tento moment je vynikající metoda didaktické substituce, kdy žák místo toho, aby verbalizoval svůj dojem z četby, tak vlastně to slovo substituuje a vybere místo toho nějakou barvu nebo zvuk, nebo hudební nástroj. Ještě bych v tuto chvíli, než to začnu komentovat a popisovat, řekla, že si samozřejmě uvědomuju, že balada je liricko-epický útvar, ale pochopitelně i při komunikaci s tímto textem to můžete použít. Já jenom zmínila, že ta metoda didaktické substituce je nejvíc nosná, nejvíc pomůže při komunikaci s lirikou, protože tam ten ostych je jako velký, protože žáci kolikrát říkají, že se nemají takzvaně čeho chytit, protože tam chybí děj, chybí tam ty dějové drobničky, jo, tak ten děj tady v té liricko-epické básni máme. Ale protože vám zároveň chci nabídnout co možná nejširší, nejbohatší paletu metod, kterou byste mohli používat nejenom samozřejmě při práci s polednicí, ale i při práci s jinými texty, tak proto tady tu liriku tak vyzdvihuji.
Až se budete ptát, pokud se vám ta metoda tedy zalíbí a budete se ptát, jakou barvou byste vyjádřili pocit z básně nebo jakým zvukem nebo jakým hudebním nástrojem, tak prosím dbejte na to, abyste nejprve žákům vysvětlili, že skutečně například ten výběr barvy má vyjadřovat emoci, že čtenářskou emoci, že nemá být příliš popisný ve vztahu k těm entitám, jež jsou v dané básně zastoupené. Uvedu příklad, budete číst přírodní liriku, bude tam, dejme tomu, motiv řeky, motiv sluníčka, tam jedna žákyně vám řekne, že bázemní vzbuzuje modrou barvu, protože tam je řeka, nebo žlutou barvu, protože tam je sluníčko. Tak asi cítíte sami, že v tuto chvíli jste se nikam neposunuli, že stojíte na místě, že ta metoda je prostě nesmyslně použitá. Takže aby to opravdu ten výběr barvy nebyl popisný ve vztahu k tomu, o čem ta báseň vypovídá. A za druhé, když už ten výběr barvy se bude vycházet od emoce, tak aby se to netýkalo nějakého subjektivního naladění toho žáka, ale aby ta emoce skutečně vyrůstala ze struktury toho textu. To znamená, přijde mi Ferda do třídy a bude nenaladěný, vstal levou nohou, bolí ho bříško a řekne, že teda ta barva je černá, protože prostě nemá svůj den. Tak taky tady cítíme, že ta metoda prostě nebyla pochopena. Takže to je tak asi v rychlosti k tomu, na co si dát při uplatňování této metody pozor. A já už vás teď seznámím zase s těmi výstupy. Některé nás překvapily a některé ne. Ty výstupy, které nás nepřekvapily, tak žáci v 7. třídě velmi často vybírali černou barvu, protože je to pro ně barva jednak smutná, tragédie a té hororové atmosféry, také je to barva, která v níž se zračí strach o to dítě. A vlastně čím nás překvapili, a to bylo právě fascinující, že vlastně ve více sedmých třídách, tak se objevoval výstup červená barva, červená. Tak jsem se ptala, a proč v tobě báseň Polednice evokuje červenou barvu, proč červenou? A několikrát, přísahám Bůh, se mi stalo, no protože tam je ta krev. Odpověď, protože tam je ta krev. No já byla sama zaskočena a ptám se, kde se tam vzala ta krev. A oni říkali, no přece to dítě zemřelo. A já říkám, no ale jakým způsobem zemřelo? Znovu se vraťte ke konci té básně. Tam je psáno, že je zalknuté. Co znamená zalknuté? Většinou jako 50% žáků nerozumělo slovu zalknuté. Asi zřejmě prostě to byli ti, kteří se nezeptali na začátku té hodiny na slova, kterým nerozumí. A nebo tomu slovo rozuměli a stejně vlastně k tomu tu krev nějakým způsobem připsali. Takže jsme si museli vysvětlit, že když je někdo udušen, tak ta krev tam nutně opravdu nemusí figurovat. A přesto, když jsem se znovu zeptala, jakou barvu by tedy vybrali, tak znovu trvali na té červené, protože, a to bylo to fascinující, že ta červená barva se pro ně stala symbolem oběti. Takže nás jenom prostě opravdu překvapovalo, jakým způsobem ty barvy komunikují. Velmi hezké výstupy jsem získala v té sextě. Tam právě volili hodně ne černou, nebyli tak přímočaří, ale šedivou. Říkali třeba za prvé, protože mezi matkou a dítětem roste distanc. Jo? Prostě dítě si křikem dožaduje pozornosti, matka nemá vlastně čas, že jo, je zaneprázdněná, je vyčerpaná, nemůže se mu věnovat a vzniká tam to neporozumění. A za druhé vlastně prázdná náruč, která vlastně zůstane po té tragédii a za třetí i ten stín. Vlastně stín viny, které na té matce ulpí. A pro to všechno vlastně vybrali tu šedivou barvu, která to všechno nádherně jako zobrazuje. A tady cítíte sami, že tato metoda didaktické substituce je dobrá pro to intuitivní pochopení, že vlastně ona se používá na začátku té komunikace pro ten intuitivní vstup, abyste to, hned ty žáky jako nezahlcovali nějakým naukovým přístupem a tak dále. Ale tady cítíte, že vlastně ten intuitivní vhled šel hodně do hloubky, že vlastně jste se dostali tady třeba přes ten výběr šedivé barvy opravdu jako do hlubších pater toho textu a že nesetrváváme v nějaké doslovnosti nebo v povrchnosti. Takže dobře, mám jednu metodu a samozřejmě ty výstupy se liší na základě toho, jestli je použiju na druhém stupni základní školy nebo jestli tu metodu použiju samozřejmě na gymnáziu nebo na střední škole, tak to je jasné. I tam byla volena třeba červená barva, ale zase s úplně jako jinou argumentací říkali studenti, že červená barva pro ně vlastně symbolizuje tu hysterii.
ten nepříčetný křik dítěte, afektované jednání matky, vlastně to nebezpečí. A mně se mnohem více líbilo, ještě poslední poznámka, přísahám, výběr barvy fialová. Mě to fascinovalo, protože tam právě říkali, že fialová barva, to je barva tajemná a mystičná. Právě to je ta atmosféra, kterou tam postava Polednice do té světnice přináší. A že vlastně ta fialová barva není tak přímočará, proto ne, jak to říct, že tak přímočaře neoznačuje to nebezpečí, jako ta barva fialová, která je jakýmsi mementem mori, ale které se vlastně nevyhnutelně postupně naplňuje. Tak to bylo moc pěkné. Takže já jsem zkusila jenom výběr barvy, protože aby pak už by to bylo zase časově náročné a já jsem samozřejmě potřebovala pokračovat dále, ale můžete to samé variovat, zeptat se, jakým zvukem by tu emoci vyjádřili, nebo můžete třeba říct, nebo hudebním nástrojem, ale můžete také třeba říct, představte si, že tu báseň budete recitovat, dejme tomu v nějaké kulturní kavárně, čajovně, jaký hudební nástroj, které hudební nástroje byste si vyprali jako doprovod a proč a proč zrovna podtext této hudby by vám vyhovoval pro tu recitaci a tak dále. Takže s tím si můžete různě pohrát. Tady u toho z důvodu časové ekonomiky se moc zastavovat nebudu, tady jenom prostě navrhuju další otázky, které by jistě měly padnout, abychom jako porozuměli, abychom si prostě vytvořili nějakou, jak to v rychlosti říct, významovou základnu pro ty hlubší vstupy do struktury textu, že jo? Aby věděli vůbec, kdo to je Polednice, pokud si to chcete propojit s nějakým mikrovýkladem, třeba jak Poledníci vnímali staří Slované a pak to právě srovnat s tím, jak je zobrazen u Erbena, tak to je určitě, to by bylo určitě pěkné. Tak, když se vlastně přehoupneme v rámci té procesuality četby dále, tak vy víte, že když už jste v tom ušáku a máte ten čas sami na sebe a čtete si tu knížku, tak bezděčně, většinou je to záležitost bezděčná, si představujete ty postavy, o kterých čtete, a představujete si i pochopitelně tu scenérii, interiéry, exteriéry, kde se děj odehrává. Víceméně je to záležitostí bezděčnou, která se při vlastně v průběhu té četby, že jo, dekodování těch grafémů děje. A ono by bylo fajn to vlastně přenést do té komunikace didaktické a udělat z toho záležitost vědomou. A zase na to máme skvělý nástroj, metodu, která se jmenuje řízená imaginace. Ten atribut řízenosti, ten vyrůstá právě z kvalit textu. Jde mi o to, že když už žáci si budou vlastně představovat postavy, o kterých čtou a budou vám je verbalizovat, tak samozřejmě ty jejich představy, imaginy, by neměly být výsledkem nějakého anarchismu, to znamená prvotně jejich fantazie, ale primárně by měly vycházet z textových informací a z interpretačního vyhodnocení těchto textových informací a teprve druhotně, pochopitelně, jsou dohotoveny v mysli toho čtenáře. Proto ta imaginace je řízená vlastně potřebami toho textu. A tady můžete vlastně si to udělat ještě hravější, můžete třeba říct tak, milí žáci, představte si, že jste režiséry a budete teď režiséry svého vnitřního filmu a budete, a vlastně mi řekněte, když byste natáčeli film Polednice, tak jakým způsobem byste koncipovali tu postavu, tu titulní postavu, jak by vypadala, kdo by to byl, jak by ta postava byla oblečena, jak byste si vlastně poradili třeba i s její tváří a budeme vycházet z těch informací, které máme k dispozici. Tato metoda byla akcentována při komunikaci s žáky 7. třídy, ne při komunikaci se studenty té sexty. Takže i ty výstupy, které vám tady budu prezentovat, budou vycházet od žáků 7. třídy. A já jsem tu metodu zařadila ještě z toho důvodu, že jsem potřebovala díky ní získat obsahy právě, řekněme, imaginy těch postav, představy těch postav, abychom to mohli potom lépe srovnávat s tím, jakým způsobem uchopil postavu Polednice režisér Brabec. Ale o tom budeme hovořit až v tom druhém díle webináře, ale chci říct, že vlastně ten obsah toho prvního dílu bude naplno zúžitkován v tom druhém dílu. A
Když se vlastně zakoukáme do toho textu, teď ho nemám v rychlosti před sebou, tak vlastně v tom textu se píše, jak to tam je, malá hnědá tváří divé, malá hnědá tváří divé, pod plachetkou osoba, oberličce hnáty křivé, hlas vychřice podoba. To jsou vlastně jediné informace, které máme k popisu té postavy. Tak je to jasné, tak samozřejmě Erben vycházel z folkloru, z lidové slovesnosti a proto je příznačné nějaký zkratkovitý popis a vlastně i zkratkovité zprostředkování toho děje. Takže máme tady jenom něco málo informací, těch se budeme držet, ale pak vlastně je tady obrovské pole pro tu dotvářku. Takže vlastně to, co by ty jednotlivé imaginy, ty představy té postavy mělo spojovat v těch našich myslích, je tedy asi to, že ta postava je malá, ohnutá, skrbená, šeredná, ohyzdná, opřená o berličku. Na tom bychom se měli shodnout, pokud budeme tedy respektovat tu předlohu. No a pak se tam píše ale hnědá. To už je docela jako zajímavé, s tím můžete vlastně pracovat, pokud teda ty žáci budou v těch rolích těch režisérů, jak vlastně si s touto informací poradí, k čemu ten atribut hnědé barvy vztáhnout, k pleti nebo k oděvu, k oblečení a jak vlastně by tu postavu oblékli, jakým způsobem by instruovali ty kostyméry a tak dále. Takže já teď se v rychlosti zase podívám do těch výstupů a co se týče té hnědé barvy, tak tam byla využita tak i onak. To znamená, byla přisouzená jednak té pleti, protože jsme řekli, že polednice, nebo myslím žáky, polednice samozřejmě má vyměřený krátký čas a to je poledne, takže ta intenzita slunečních paprsků je tu nejsilnější, tak pochopitelně se to vlastně odráží v té pleti, která je ošlehaná od toho poledního slunce, třeba zaprášená od suché hlíny z polí, takže taková nevzhledná, že stará, tak i jako do té hnědosti by to klidně mohlo jít. Ale ta hnědá barva tak byla třeba přisuzovaná i tomu zevnějšku, tomu oblečení, nebo spíše bych říkala hadrům, jo, že třeba dávali nebo oblékli žáci tu polednici nebo by oblékli jako režiséři či kostyméři do nějaké té dlouhé, třeba potrhané režné sukně, nějaké hrubé jubky přes hlavu, že, nějakou tu loktuši nebo plachetku, kus hadru prostě. A teď ale bylo mnohem zajímavější sledovat, jakým způsobem se vyrovnávají s tou informací tváři divé. To bylo mnohem zajímavější. Zaprvé jsem zjistila, že spousta žáků vlastně nerozumí významu slova divý nebo atributu divý. Buď to byli ti, kteří se nezeptali na začátku hodiny, když jsem se ptala, jestli rozumí všem slovům, takže vlastně další slovo, kterému nerozuměli diví. Takže jsme si ho museli vysvětlit, jednak že ve významu divá zvěř, takže něco divokého, ale v tom přeneseném významu to znamená, že jo, šílený nebo zběsilý nebo co ještě vyšinutý. A že divá žena, že máme divá zvěř, divoký a divá žena, divoženka, tak vlastně nějakým způsobem vyšinutá, zběsilá. A jak si ale představit tu tvář takové polednice, co vlastně jako vidíte, když se jí teď jako podíváte do obličeje, do tváře, jaký pohled se vám skýtá. Jo? A vlastně vidíte, že ta řízená imaginace není hra pro hru, ale je to opravdu interpretačně zaměřené, kdy vlastně ti žáci musí pracovat s těmi textovými informacemi, nejdou po povrchu, musí o nich opravdu jako přemýšlet, musí tomu rozumět. A zase několik možností, jak to tady bylo uchopené, tak samozřejmě, že ta tvář v těch jejich imaginech byla nevzhledná, tak to je jasné, že ho propadla, zbrázděná vrázkami, od slunka vysušená, tak to vás asi nějak jako nepřekvapíte, jasné, to přeskočím. No ale teď tam potřebovali dát nějaký ten dojem posedlosti nebo šílenosti, takže tam třeba říkali, že by jí mohli cukat koutky úst, nebo že by se jí mohla chvět ta tvář, která je vlastně jako v pohybu, jo, jako vzrušená, ale byla zajímavá práce s motivem očí. To bylo to nejzajímavější, to fascinující, protože tam právě někdo říkal, že když se jako podívá do těch očí, které teda viděl ten dotyčný, tak že ten pohled je uhrančivý, že v něm cítí hlad po dítěti
že ty barva očí, že je černá, že jo, tak já hnedka zbystřila a ptám se, a proč černá? A vlastně jsem zjistila, že to řekl intuitivně, že vlastně nad tu barvu za stolik nepřemýšlel, že prostě chtěl černou. Jsme si řekli, no ale ona to úplně náhoda není, protože většinou se vlastně bojíme toho, nebo nahání nám hrůzu to, co není jako typické pro tu naši kulturu. A teď vlastně moc lidí černé oči skutečně nemá, tak proto vlastně možná si i tu černou barvu dal očím právě té polednice. A další žák to třeba doplnil tím, že by tam mohl být nějaký záblesk ohýnků a tak dále, že ten pohled je velmi ohrančivý. Jiný řekl, že ten pohled by mohl být přezíravý, chladný a o to více nebezpečný. Ale pak se tam objevila skupina úplně jako jiných žáků, kteří říkali, no a co kdyby ten pohled nebyl vidět vůbec? Co kdyby ta plachetka, ten hadr, já nevím, co má na hlavě, byl stažen přes část toho obličeje, takže vy vlastně nevidíte do té tváře. A pak se ale nabízí otázka, čeho se vlastně víc v životě děsíme. Toho, s čím se můžeme konfrontovat, čemu se můžeme podívat do tváře, anebo toho, co vlastně je pro nás neuchopitelné, co je tajemné, co je, kde ta identita toho strachu vlastně je neodkrytá. A to byly velice zajímavé jako diskuze, nebo mně se to líbilo. Tak, a samozřejmě tady neexistují správné odpovědi. Jo? Já jsem jenom hlídala, korigovala, aby ty odpovědi vlastně, řekněme, se nevychýlily z významového koridoru textu, a to se nevychýlily. Tady vlastně ten prostor interpretační je obrovský a všechny ty významy šly vlastně v duchu hororové atmosféry. Pořád jsme vlastně byli uvnitř té hororové atmosféry, takže my jsme vlastně čerpali z těch strukturních kvalit textu. No a pak se tam píše, že hlas se podobá vichřici. Tak zase se můžete ptát, jak zní hlas, který se vichřici podobá. Tam někdo třeba říkal, že ten hlas je hromový, zvučný, zuřivý, že když ta polednice promluvila, tak že vlastně ten hlas se proletěl světnicí, až zařinčily ty tabulky, že jo, v okně. A jiný řekl, ale prosím tě, to vůbec nemá ta polednice zapotřebí. Za prvé je stará, ta už určitě nemá tak nosný hlas, a za druhé ona nepotřebuje křičet, aby se sýbal. Ta má určitě nějaký chraplavý, sýpavý, temný, skřehotavý hlas. No a teď, když tedy vznikly ty dvě domněnky, nebo ty dva zvukové imageny, tak pak to vlastně můžete zkombinovat s metodou četba v roli, že jo. Řeknete si, no četba v roli, to je provařená metoda, tím vás nějak nemůžu překvapit, tak já ani se nesnažím překvapovat, ale je to metoda, že jo, tvořivé dramatiky, která, aby byla funkční, tak ale se s ní také musí umět pracovat. Musí ten, kdo vstupuje do četby v roli, skutečně vědět, koho bude číst, kdo je ten, koho bude číst, jaký je jeho charakter, jaké jsou jeho motivace. Chci říct, že když se rozdáte polednici a první, co uděláte, že si rozdělíte roli a budete tam mít matku a budete tam mít polednici a budete tam, no už tam vypravěče, tak vlastně neprobíhá četba v roli, probíhá nějaká četba na štafety, ale aby to byla opravdu výrazová četba v roli, tak je vlastně nejprve nutné pochopit charakter té postavy, motivace jejího jednání, napojit se na ní, porozumět a pak vlastně v duchu toho, jako ona, on promluvit. Toto jsme nedělali na 7. třídě, tu práci se zvukovou kvalitou jazyka, to jsme dělali pouze u sextánů. Jak už jsem říkala, prostě ta příprava, kterou mám pro vás připravenou, je jaksi metodicky předimenzovaná, aby každý si mohl vybrat, co ho zaujme a hlavně, co je potřebné pro jeho skupinu žáků. Takže tady my jsme šli trochu hlouběji v té sextě a šli jsme po zvukových kvalitách toho jazyka, které vlastně přispívají k navození hororové atmosféry básně. A já jsem jim tam dala vlastně nahlas přečíst tam dvě vybrané strofy, že jo, jedna začíná, ke stolu se plíží tiše polednice jako stín, a ta druhá strofa potom končí, polednice blíž se plíží, blíž, a již je v zápětí. A chtěla jsem, aby si to četli nahlas a řekli mi vlastně, která ta hláska budí jejich pozornost, která je ta hláska je v těch verších jako hodně frekventovaná a proč, s jakým tvůrčím záměrem, aby vlastně došli k tomu poznání té opakované hlásky I, dlouhé kvality hlásky I, která vlastně podporuje, evokuje ten dojem dlouhého, táhlého stínu, jak ta zvuková kvalita vlastně je významotvorná, jak vlastně podporuje tu atmosféru toho děje, té scény, jak, no,
podporuje, že jo, i ty představy toho stínu anebo představu toho strachu. Jo, aby prostě je to interpretace, není to rozbor, jo. Prostě je rozdíl mezi tím nechat žáky hledat nějaké poetické jevy mechanicky, aniž by vlastně zhodnotili estetický účin těch poetických jevů, a něco jiného je jít po smyslu a ptát se proč. Proč se třeba tato hláska a ne jiná v tomto obraze a ne v jiném opakuje. A když toto ten žák pochopí, tak může vstoupit zase do role vypravěče a přečíst tuto pasáž tak, aby vědomně vytvářel atmosféru strachu a uvědomoval si, že právě hláska i tomu dost pomáhá. Tak, teď se přehoupneme v rámci procesuality četby dále, hlouběji do fáze interpretační, kde samozřejmě my jako učitelé musíme vědět, že to stěžejní téma, které je vlastně nejenom baladě Polednice, ale vlastně všem baladám v souboru Kytice je téma viny a trestu. Ale v každé té baladě je to téma viny a trestu jiným způsobem zobrazeno, realizováno a vlastně se na to, to v rychlosti říct, nabalují další třeba dílčí témata. Takže ta metoda řízeného čtení je pro mě velice důležitá. Já ji vlastně vždycky zařazuji do té didaktické interpretace, protože pro mě je jako velmi důležité mluvit o tom díle, povídat si se svými čtenáři o tom díle, reflektovat to, navzájem se obohacovat, sdílet ty rozdílné názory a tak dále. Takže tady jenom v rychlosti jsou ukázány, já koukám jenom na čas, v rychlosti jsou ukázány otázky, které byly kladeny. Jsou to otázky, které vás asi nijak nepřekvapí. Já se možná zastavím až u té otázky třetí. Má slovo magickou moc? Může slovo ublížit, zranit nebo naopak utěšit, povzbudit? Já se u té třetí otázky zastavuji z toho důvodu, abych vlastně to naše povídání propojila s evokací. Jo, že tam vlastně byla položena i ta otázka, co vás napadne, když se řekne moc slova a jakou moc to slovo může mít. A teď se najednou ukazuje, že moc slova tady vlastně funguje i v tom, řekněme, i v té psychologické rovině. A že moc slova, nebo chcete-li kletba slova, je o to účinnější, pokud ji proti nám namíří ten nejbližší. A to, co je zobrazeno v Polednici, tak to je zobrazeno třeba už v expozici Pohádky sedmero krkavců od Boženy Němcové, kde vlastně také máte postavu matky, která také vlastně ve stresové situaci, také v afektu pronese to, co pronese, podívá se na ty své syny, chlapce a řekne, budeš, byste skrkavčili. No ale protože jsme v pohádce, tak pochopitelně tam je ten magický vztah k realitě, no tak ta kletba je pochopena doslova a skutečně ti chlapci tedy skrkavčí promění svou podobu a odlétnou oknem ven do kraje. No a pak asi také není náhoda, že té matce se narodí dcera, že jo, zase jako žena, pokračovatelka toho rodu, který je najednou zatížen tou vyřknutou kletbou a že to je vlastně ta dcera, ta pokračovatelka ženské linie toho zatíženého rodu, která se tedy vydává bratry zachránit a projít těmi zkouškami, bolestí, utrpením, trpělivostí, ale zároveň přitom její odňato slovo. A to není náhoda. Jo? Dokud se ten rod nenaučí s tím slovem pracovat, zacházet, hospodařit, tak prostě do té doby té dceři vlastně je to slovo odňato. Ta moc slova je tam obrovská. No a to samé nebo obdobné je vlastně v baladě Polednice. Jo? Takže to slovo opravdu má moc proměňovat naši duši, nějakým způsobem nás zasahovat. Jo? Když mi někdo, mý nejbližší řeknou něco ošklivého, tak samozřejmě mě to proměňuje, že způsobuje to ty modřinky na té duši. No, tak nežiju v pohádce, tak se vlastně neproměním, že neskrkavčím, neodletím, ale prostě nějakým způsobem se proměňuju uvnitř. A to slovo má obrovskou moc. A to ošklivé slovo už mě okamžitě, že jo, to, které hodit, no, tak to potřebuje další dobu, že jo, na tu léčbu. Takže i o tom jsme hovořili a se vlastně srovnávali jsme to s tím, jak jsme na to téma evokovali na začátku a vlastně jsme si i jako tu škálu
toho, co nás na to téma napadalo, rozvíjeli. Tady je důležité vědět, proč je teda ta matka potrestána, jaká je její vina. Matka, archetyp matky, má darovat život, chránit, zabezpečovat a ona vlastně v mezní situaci, stresové, v afektu, ale zase jako kdo by se tomu divil, jsme jenom lidi, prostě podlehne tomu afektu, tomu hněvu a obrátí to slovo proti tomu nejbližšímu a poštve na něj tu temnou sílu polednice, že jo, a také archetyp polednice, je to kontrastní archetyp, že jo, k té matce, takže zatímco matka chrání, tak polednice bere, že jo, protože podle těch pověstí má ošklivé děti, tak si bere, krade, že jo, ty hezčí. Takže v tom je ta její vina, ale ten trest je samozřejmě neuměrný k té vině, že jo, prostě smrt dítěte, to je jako absolutní trest. Ještě k té předposlední otázce, tady je zajímavé sledovat, jestli skutečně zemřelo to dítě rukou matky. Ono je to tak většinou interpretováno, je to v pořádku, nic proti tomu, ale je možné to otevřít i různý jiným výkladům, protože tam jednoznačně není řečeno, že to je matka, která ho udusí. Tam je řečeno, že matka ho samozřejmě ochraňuje svým vlastním tělem, v podstatě se promění živý štít, který chrání to dítě proti té nepřátelské síle. To tam všechno je, pak omdlévá a dítě tam otec najde udušené, ale nevíme, jestli omdlela ještě předtím, než to dítě udusila, nebo až potom, jestli opravdu je to síla té polednice, která si vzala to, proč si vlastně přišla, to tam doslovně vlastně vůbec není. Jo. Pokuste se sformulovat téma, tak samozřejmě vždycky, aby ta interpretace byla také něčím zaštítěna, tak bychom měli dojít k nějakému tématu, k nějakému poselství, zkusit sformulovat smysl toho, i proč jsme to četli. Tak samozřejmě téma viny a trestu, ale tam může být i téma třeba selhání matky v mateřské roli, nebo třeba úzká hranice mezi mateřskou láskou milující, ochraňující a mezi tou láskou bezděčně zraňující. Nebo se mi také líbilo, když sextáni řekli, že tím tématem jsou osudové, já to tady čtu, jo, osudové vteřinky, které rozhodnou o zbytku života, jo, tak to se mi strašně líbilo. Opravdu ono se to všechno je nakumulené do poledne a to jedno poledne rozhodne o celém zbytku života té matky, jak vlastně ten jeden afekt nám může vlastně zničit celý život. To je tak asi všechno. Pokud já jsem si to v té 7. třídě nevytkla za učivo, tu žánrovou kvalitu balady, vytkla jsem si spíše za učivo téma a hororovou atmosféru a vybavení si té polednice, protože pak jsme to komparovali s tím filmem. Pokud si vytknete za učivo baladu jako žánr, tak vlastně i to řízené čtení by bylo dobré vlastně i v rámci konstruktivistického přístupu obohatit o ty otázky, které, nebo odpovědi na ně, o takové otázky, na které, když ty žáci odpoví, tak vlastně získají indicii k tomu žánru. A pak vlastně vyhodnocením těch indicií docházíme k poetice daného žánru. A ono mnohdy, když právě uděláte tu evokaci na začátku a zeptáte se, co vás napadne, když se řekne balada, napadnou je dvě věci. Za A ponurý děj, za B tragický konec. To je všechno, víc je nenapadne. Maximálně, když je to spojeno s Erbenem, tak řeknou ty nadpřirozené postavy, tak dvě nebo tři klíčová slova budete mít napsané třeba na té tabuli. Ale je dobré klást i otázky typu, já to tady koukám, zrovna nemám, ale jakým způsobem je ten děj zprostředkován, jestli ten děj plyne pomalu a nebo rychle. A jakým způsobem je zprostředkován, protože ten děj v těch baladách, to také není náhoda, je vlastně zprostředkován hlavně přes repliky postav. Třeba taková balada Dceřina kletba, tak ta je celá vlastně komponovaná jako dialog mezi matkou a mezi dcerou. Dále ten děj plyne strašně rychle a je vlastně zprostředkován ve zkratce. Je to zkratkovité vylíčení děje, žádné detaily, jenom zkratka. Klidně hororová, ale jenom zkratka. Není to vyžívání v nějakých detailech. A samozřejmě i téma viny a trestu je, bych řekla, až žánrovým rysem balad, hlavně ten balad Karla Jaromíra Erbena.
No a poslední, co jsem si připravila, tak to jsou pětilístky. Pětilístek vždycky prosím klaďte na závěr té interpretace do té fáze takzvané konkretizační, protože tam už dochází vlastně k nějakému zvědomění toho, co jsme četli, a to se vlastně odrazí v tom uměleckém textu. Já vnímám pětilístek jako básničku, takže jako umělecký text, skrze který reaguji na ten text autorův. A proto je to dobré dát až na konec. Vy dáte do první řádku, v podstatě vyřešíte vy jako učitelé, buď tam bude polednice, nebo tam bude matka. Žáci si vyberou, jestli budou psát pětilístek na polednici a nebo na matku. Takže první řádek je hotový. Druhý řádek, tam žáci, a to už je interpretační záležitost, vybírají dvě přídavná jména, která vystihují charakter té postavy. Zase byla jsem při hospitaci svědkem toho, že tato metoda pětilístku byla kladena na začátek interpretačního vstupu, takže žáci přečetli text a první, co paní učitelka udělala, představila jim metodu pětilístku a začali tvořit. Ovšem to nebezpečí, které vlastně může nastat, je to, že ta metoda vás nebo toho žáka vůbec nikam neposude, že zůstanete stát na jednom místě, jo? Že kdybych to udělala a opravdu na začátek té hodiny dala metodu pětilístku, tak můžu očekávat, že v prvním řádku se mi objeví hnědá malá, jo? Nebo hnědá, co tam máme. No, malá hnědá, že takým způsobem bude realizován ten druhý řádek, že prostě žáci půjdou po doslovnosti té lexikální vrstvy jazyka, že vlastně to nebude interpretační záležitost. Tady je prostě potřeba si uvědomit, že ty tvůrčí metody nejsou samospasné, že sami o sobě jako nikoho nikam nedovedou. A když, tak to musí být jako opravdu talentovaný žák, aby mu ta metoda stačila. Proto je dobré to dát na závěr, aby ten žák skutečně jako čerpal z těch předchozích obsahů a upozornit ho na to, aby to bylo čerpáno z těch interpretačních obsahů. Takže určitě je lepší tajemná děsivá, než tam mít jenom obsáno z textu malá hnědá. Třetí řádek, tak ten je realizován tak, že žáci napíšou tři slovesa, která vlastně vytvářejí dějovou složku toho tématu, tak co ta polednice dělá. Praxe ukazuje, že nejobtížnější je vytvořit čtvrtý řádek, protože to je ta hlavní nosná myšlenka realizována ve čtyřech slovech. A vy vlastně musíte jít skutečně na dřeň toho problému, musíte vyjádřit gro, jádro problému, tématu a vlastně bez té zbytečné omáčky. Tak tady se ukazuje problém opravdu být natolik úsporný a přitom tu myšlenku opravdu v těch čtyřech slovech vyjádřit. A poslední, pátý řádek je většinou jednoslovně realizovaný, většinou tedy substantivem, ale tam je důležité říct, že to nemusí být podstatné jméno. Naopak, když ta básnička je zakončena jiným slovním druhem než podstatným jménem, tak má mnohem větší šmrnc. Jo, vysvětlit žákům, že ta poslední řádka, pokud budeme na pětilístek nahlížet jako na básničku, je skutečně nějaká poenta a že by tam mělo být nějak... Pokusit se o nějakou estetickou pecku na závěr, aby ta básnička, jak já říkám, měla šmrnc. A tady jsou výstupy, pokud si žák vybral zadání matka. No a já už se tedy blížím do úplného závěru a to je reflexe. A reflexe je o tom, že žák se vlastně otáčí za tím, co se naučil, co se dozvěděl, snaží se sformulovat to své poznání. A když tedy třeba kouknu na tu druhou otázku, kterou tu mám načrtnutou, co jste se díky Erbenově baladě dozvěděli o životě, tak třeba žáci 7. třídy mi řekli, než něco řeknu, tak bych se měl zamyslet hlavně v afektu. Nebo když už chceš hubovat, tak vaš slova, kterým to uděláš. A tam byl jeden, který se vlastně rozpovídal o svých rodičích, že vlastně také jako třeba vyhubují a že někdy to cítí jako nespravedlivé a že většinou na to reaguje tím, že mlčí, že se jako zatvrdí a najednou jo, prostě řekne to polednice, že ho dílo z 19. století a dalo podnět docela bych řekla jako otevřené intimní výpovědi toho žáka. No a vy nově se nemusíte ptát jenom na to, co jste se naučili a zkuste to sformulovat, nebo co jste se dozvěděli, ale nově vlastně se nesleduje jenom výsledky učení, ale vlastně proces učení. Takže můžete se ptát i třeba, které ty postupy žáky nejvíce
při práci s uměleckým textem bavili, které by chtěli zopakovat i v příštích hodinách, nebo naopak, které jim přišly zbytečné, proč jim přišly zbytečné a podobně. Takže to by bylo k té poslední fázi reflexe. Tady jsou použité zdroje. Já se zatím teď s vámi loučím a v 18.30 se tu znovu uvidíme.